Pavla. Nazdar, Tome. Co hraješ, vole? Máš něco novýho? Hele, ty vole, zkouším porno na VR-ku. Ty čo, fakt? Chceš to vidět? Ne, snikáš. Hej. Dělá si ze mě prdel, ty čůráku jeden, ty vole. Co je, ty vole, teď? To neběží, nebo co? Co běží v pohodě a nevím, co děláš.